A dnes budeme otevírat kapsule. Avka. Kámo! Já ani do good interesu, čo? Hej, to tam jsem, vole! Já žiju, kurva! Ale všem, kdy vidíte do televizi, vole, slyším. No to jsi. Kámo! Proč to nestojí? Kámo, to jede, ty vole, na modro, to si kurva děláš prdě, já mám sluchátko opačně směrem. Já se můžu odmykat, vole, kolik chce, já pak si stejně vykoupím, že jo? Stůj! Jako ono to je hodně pěkná samoletka, vole. A jako nevím, no. Ty pičo, kam? Vole malý, to moc stát nebude. Kámo, ty mi budou padat mnohý sračky, vole. Ty když točím Wolfem, já rozmyslel, že já půjdu. Kámo, ty proč mi nepadnou tento G2A, vole. Kámo, kam? Proč to chci víc, co to budu postupně vytahovat. A třeba mi padne něco špatného, nebo... Tak nebudu dobrý, jo. Prostě já jsem nestal tady. Tam ty vole prostě... Kdyby mi aspoň padnul ten fialfe. Omená to, já skoro no. Píče, zachodnou vole. Kam ty mi bylo padat sračky vole, co si děláš prdel. Ty vole, to nechci zase jako by točit vodná, že jo, protože bych musel dokupovat. Takže točím. Kamu ne. Ne, why not, why not. Escape, I'm nit. Bude se nezavol, že mi padlo třeba... Kámo, tady to je pěkný, hej, to je krásná samolepka. Neříkám nic, jako ona je docela levná, vole. Pojďme na to. Kámo, ty vás řekne, padne nějaká sračka, vole. To oni, ty modrý hezky vypadají, ale... Se nevím, to je na píču. Zás, vole, kámo. Proč? Proč? Why? Ale no tak. Úžasné, ty vole. Prisma, vole. Overpass. Overpass. Dobrý, to mě vůbec nezajímá, ty kámo. Proč mě můžou zabít? Nic nějak zase nepadne, vole, nic dobrýho, že jo. No. Kam teď ani neproběhla ani ta červená, kam je, nevím, kdo ho byl sledovat. Kamu, why? Pičo, ty vole, tak uvidím, že budu dneska muset prodávat, ty. Ty pičo, a mám tě dost, kámo. Ne, nebože, ne, prostě tam musí, ta modrá vole, dělá dohromady. Pěkný hovno. Proč to otevírám? Po červenou to zakončíme. Nezakončíme, že? Protože ty vole. Pojďme. Stojí to 25 cm, že tento? Ježišmarja. Kámo, ty vole. Jej. Pojď. Kámo, ty vole. Ne, tu, tam to mi nedávají ani. Někdy jo, radši o ty vole než teď. No ty vole, oj piču, no tak kámo ty vole. Ah, ty vole, tam byla svině.